Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na komiksovou adaptaci cyklu 4 oper Richarda Wagnera Prsten Nibelungův. Vydalo ho tady Comic Centrum loni na Vánoce a když na to kouknete, tak vidíte, že to je pořádný špalek. Jo? Tenhle ten komiks má 450 barevných stránek, vyšel tady v pevné vazbě, z fleku by se dal postavit vedle omnibusů, který tady dřív vydával BB Art. Najdeme tady vlastně kompletní děj těch oper, kdybyste si na to chtěli zajít do divadla, sežere vám to něco přes 10 hodin, takže hádám, že komiks může být pro mnohý z vás přístupnější. Ten příběh je fakt jako klasika, na kterou se odkazuje hromada různých autorů a sluší se ji znát. Richard Wagner samozřejmě tenhle ten příběh úplně nevymyslel, on se inspiroval samým už středověkým eposem Píseň o Nibelunzích, namixoval do toho nějaký jako germánský, pohanský mýty, nějaký jako islandský ságy a všechno vyzobal si z toho, co se mu zrovna hodilo a vytvořil právě takový jako veliký příběh, kterým se pak pravděpodobně inspiroval i Tolkien, kdy v centru dění máme jako mocný prsten a kdo ho získá, tak je schopný ovládnout svět. A točí se kolem něho osudy bohů, smrtelníků a dalších bytostí. Vlastně tenhle komiks je stejně jako ty opery rozdělený na 4 části, každá sleduje tak jakoby vlastní příběh, takže má jakoby úvod, vyvrcholení a závěr. V každé vystupují trošku jiný postavy, nechci tady úplně spoilovat. Čerpá to hodně z té germánské pohanské mytologie, takže tady prostě vystupují severští bohové jako Odin, Thor a Loki, akorát s těma germánskýma názvama, jo? Takže místo Odina je tady Wotan. V druhé polovině komiksu se pak na scéně objevuje i náš hlavní smrtelný hrdina Siegfried. Schválně si všimněte v druhé polovině komiksu, který má 450 stránek. Jo. V těch prvních dvou cyklech se spíš jako připravuje ta půda, představují se tam postavy a buduje se tam něco velkého, co potom jakoby vyvrcholí. A Siegfried je takový ten typický hlavní hrdina starověkých eposů, který zažívá dobrodružství, čeká ho souboj s drakem, čeká ho jako lstivý skřet, s kterým se musí utkat a potom jako velká cesta za srdcem a láskou milované Brunhildy. Ten příběh je takový jako hrozně teatrální, když to budete číst, tak se rozhodně nezapře to, že je to adaptovaná opera a Peter Russell se tím rozhodně netají, naopak jako ten komiks tvoří tak, aby byste měli pocit, že čtete operu a tak k tomu přistupuje. Teď si možná říkáte, jak je sakra možný předělat operu do komiksu, když to nemá zvuky. A možný to je. Já jsem byl ze začátku trošku skeptický, protože Peter Russell je u nás známý hlavně jako adaptátor gejmenovek. A třeba Comic Centrum tady vydalo první a druhou knihu Hřbitovní, který se mně líbily, ale ta komiksovost tam občas trošku drhla, protože on strašně jako nadužíval vyprávěcí rámečky. A říkal jsem si, hele, jak to zvládne u 450 stránkovýho komiksu. Jo, nebude to takový těžkopádný. A naopak, hele, tady mě jako vyrazil dech a dokázal, že jako komiksu a komiksovýmu médiu perfektně rozumí. Je to rozhodně nejlepší věc, která tady od Russella vyšla. On k tomu přistupuje fakt strašně poctivě, což si pak můžete přečíst i v závěru v bonusech. A strašně jako skvěle si rozvrhává ty panely, jo? Kdy většinou pracuje s malinkýma panelama a podle toho, jak potřebuje zrychlovat a zpomalovat, tak tam jako všelijak mění ty přechody mezi nima, ty oddělovače. Někde tam máte prostě jenom černou čáru, někde tam máte takovou tu bílou mezeru, což jako tomu komiksu hrozně pomáhá. A většinou pracuje jenom s těma klasickýma čtvercama a obdélníkama, výjimečně tam má jako nějaký kolečko a zase mění tvary podle toho, jak potřebuje, někdy ho dá přes celou stránku, někdy tam dá malý obdélníček a všelijak s tím jako dělá čachry machry, aby to vždycky ve vás vyvolalo ten dojem a ten zážitek, který by to vyvolat mělo. A to se mu daří a jakmile si tady toho začnete všímat, tak ten komiks si ještě víc užijete. Myslím, že kdybych se ho teďka začal číst znovu, tak tam najdu jako další roviny, protože on v těch závěrečných bonusech píše, že se snažil jako vytvářet různý panelové skladby pro různé postavy podle toho, jaký měli v té opeře hudební podkresy, tak to jsem tady úplně jako nezaznamenal, ale věřím, že tam něco takového má a fakt jako je to udělaný skvěle. Navíc připomíná to tu operu v tom, že no takhle, jsou tam jako strašně dlouhý dialogy. Ve chvíli, kdy se potkají dvě postavy, že jo, tak na jevišti si spolu zaspívají a jsou tam dlouho, než se dějí zase posune dál, protože by museli měnit kulisy. Tak tady máme taky jako několik
stránkový dialogy, který občas jako odcípají a někdy, zvlášť v milostných scénách, jsou tak jako schválně přehraný a jde z nich cítit taková ta teatrálnost, ta osudovost. Když se tam Siegfried setkává s tou svou Brunhildou, tak on tam hodně pracuje jenom s barvama, když potřebuje prostě zdůraznit nějaký moment, kde by šla vysoko hudba, tak tam třeba nechá vytrysnout vodu nebo plameny a čte se to fakt jako naprosto nádherně a je to skvěle adaptovaný. Když se vrátím k samotnému příběhu, tak byl hodně dobrý, byť jako v některých částech na mě působil hrozně rozvlekle, to je dáno těma dlouhýma dialogama, jo, že než ta postava něco udělá, tak si o tom většinou musí jako s někým popovídat a trvá to, než se ten děj pohne. A závěrečná část byla místy taková jako lehce zmatečná, ale jako ničemu to nevadí, jako pochopil jsem to. Není to úplně jako Raslova vina, to spíš jako je tady ta operní teatrálnost. Postavy jsou taky super, vlastně chápete, proč dělají to, co dělají, jejich motivace dávají smysl. Nejvíc mě tady bavil asi Wotan, což je takový ten Odin, který je asi takový jako nejkomplexnější, že má tu roli toho vůdce bohů, že si musí hlídat tu svoji Valhalu, ví, že přijde nějaký jako Ragnarok, zároveň ale něco udělal, s čímž má problémy, musí dodržovat zápasky, občas je to docela svině, tak ten je fajn. A i když prostě má takhle jako spoustu charakterových rovin, tak ta postava dává smysl a nikdy nejedná sama proti sobě. A díky tomu jsem se asi nejvíc i užil první část toho prstenu, Zlato Rýna, kde se dozvíme, jak ten prsten vlastně vznikl. A to je čistě jakoby převedená, nebo ne čistě převedená, tady se jako Wagner hodně inspiroval severskýma pověstma a Edou. A pokud jste to četli, tak je to taková ta pověst, jak se nechají bohové od obrů postavit Valhalu a pak jim úplně nechcou zaplatit a snaží se vykrucovat a jsou tam jako bohové docela jako za parchanty. Tak do toho tady právě Wagner zakomponoval magické zlato z Rýna a skřety a další věci. A bavilo mě to asi nejvíc, pak vlastně v dalších částech se ten příběh víc a víc roste a rozpíná. Samotná Raslova kresba, mluvil jsem tady o panelování, jinak ta jeho kresba je fakt jako přehledná, čistá, vždycky v centru dění máte postavu, i když tam má malý panel, tak vždycky víte, kdo tam je, vždycky víte, co ta postava dělá, nemám s tím problém, je to superově udělaný a určitě vám to doporučuju. Je to fakt jako super, že se do toho Comic Centrum pustilo, že se nezaleklo toho, že český trh není připravený na operu. I když vás třeba opera nezajímá, tak tohle byste si měli sehnat, je to, říkám, docela zásadní věc pro popkulturu jako takovou. A je to skvěle zpracovaný, já jsem si to hodně užil a doporučuji všema deseti. Díky, že jste koukali, budu se těšit zase příště a komiksu zdar.